Učili jsme si kamerku. Nejvíc nejlepší kamerku. A právě se s ní učím. A mě to baví. A já ji to vůbec nebaví. Tak. To jo, no. Ale můžete napsat do nějakého komentáře, jestli je to lepší nebo ne. A jestli tuhle kamerku nutně potřebuji koupit. Protože už jsem si dlouho nekoupil žádnou věc. Přijeli jsme k vodopádu. Krásný vodopád. Vodopád. Pan domácí nás vysadil, přejede nám s autem a nás teďka čeká 10 km dojet k autu proti větru. Ale máme na to celý den. A už jsme viděli krásný vodopád. Louky. A lesy. A tamhle někde nahoře jsou krávy, teď jsem je slyšela. Tamhle. Nastal čas oběda. Klasicky toasty, protože tady se evidentně nic jiného neobědvá. No, co se dá dělat? Co já? To chápu. A jinak jedeme až tamhle někam strašně do záru. Střelnice pro kachny. Musíme si dát pozor, aby nás nestřelili. A jinak už jsme ujeli 5,5 km za hodinu 40. Takže jsme zhruba ve třetině. Jinak zatím jsem z té kamery dost nadšený. Opravdu ty záběry jsou úplně stabilní a vypadají hezky tady na těch monitorech, displejích, co to má. Asi ji potřebuju. Nepotřebuju? Proč ne? Struvek! Černá labuť smrňou sama. Tráva. Přistáli jsme na pláži. Na krásné pláži. Láďa málem šlápnu do kachního hovna. Jaja řídí. A dej to úžasně. Sice teda většinou zatáčíme na druhou stranu, než bychom chtěli. Ale jinak docela dobrý. A už vidím, kam tam jedem. Taky. Už jsme skoro u auta, ještě jsme si jeli projet tady dvě zátoky.
A tamhle někde jsme byli pár dnů zpátky, jak máme ty záběry ze zhora na přehradu. Jenom ještě nevidím, kde. Jo, tak tamhle někde nahoře už vidím závradlí. Tady. Tady. Já tamhle potom jsme šli, jak je tam to zábradlí. Aby jsme se tu nezasekli. Není to moc hluboký. Au. Neblbni. Myslím, že tady je konec. Vypadá to tak. To spíš směrem dopředu, ale to je. Yeah! Au! Nic nedělám, flákám se, jenom natáčím. Další bouda, ze který se střílí kachny, protože je to normálně v provozu, ale jenom v květnu nám říkali, že se tu střílí kachny. Takže teď nám nehrozí, že si nás někdo splete s kachnou. A další ostrůvek. A další zátoka. Celá to tu smrdí. Ale ne jako tlející kráva jako posledně. Ale fuj. Zase je ostrůvek před náma. Tak schválně kudy propluje. Protože já řídí a myslím si, že pak není nic jistýho. No jo, trefili jsme to. Je to dobrý. Je šikovná. Pěkný skály. Tam nahoře jsme byli. Hlavně fouká proti, tyjo, bez ohledu na to, kam jedem. Tam je zpátky. Zmákli jsme to. Hurá, i auto tady máme. Tak to máme radost. Jak se ti to líbilo? To bylo. Jenom lepší se zemnil. Zemřelená